Podzimní čaj u Lišky. V kouzelném lese začínal podzim zpívat svou tichou píseň. Listy se barvily do medu, mrkve a šípkového čaje a vzduch voněl po jehličí a skořici. V malé chaloupce na mítině rozsvítila Liška lampičku, položila na stůl 4 hrníčky a postavila na kamna plecháček s čajem. Dnes měl být čaj společenštější než jindy. Ať je teplo až do tlapek, zamumlala Liška a přihodila polínko. Kamna tiše zazvonila, jak se plecháček pohnul a v okně se zatřásla šňůrka světýlek. První přeskákal záhonek před chaloupkou Zajíček. Měl dlouhé uši omotané šálou a kapsu plnou sušených jablek. Zaklepal. Ťuk, ťuk, ťuk. Liško, to jsem já. Přinesl jsem něco k zobnutí, ale asi jsem půlku snědl cestou. Liška se usmála. To nevadí. Sdílené dobroty chutnají 2krát. Za chvíli se zvenčí ozvalo měkké zahoukání. Sova usedla na okenní římsu a decentně zaklepala křidélkem. Dobrý večer, přátelé. Přinesla jsem recept na ticho. Podává se po druhém doušku čaje. Zajíček se poškrábal za uchem. A je sladké? Je sametové, přikývla sova a potichu se pousmála. Nakonec se přišoural ježek. Nesl košík, který vypadal větší než on sám a nožky mu šustily v listí. Mám překvapení, vyhlásil pyšně a položil košík na stůl. Liška přivonila. Šípek, hrušky, ježek významně zakašlal. Listí, listí, divil se Zajíček. Listí, zaspívala sova, jako by to byl refrén. Ježek kývl. Ale ne ledajaké, speciální. Nazbíral jsem je u starého dubu, co šeptá. Každý lístek je prý malý kousek podzimu. Liška nalila čaj. Pára se zatočila nad hrnky jako stužka a na okamžik se v ní zalesklo cosi jiskřivého. Přátelé usrkli první doušek, když tu se košík s listím sám od sebe lehce pohnul. Zaječí uši vylétly vzhůru, sova pootevřela oči a ježek zatajil dech. Z košíku se vyhoupl zlatý lístek a jako drobný člun se svezl po vlnce vzduchu. Dopadl Lišce na stůl a zablikal. To je ono, pošeptal ježek. Kouzlo podzimu. Další lístky se probudily, roztočily se v pokojíku jako tichý karneval a každý, kterého se dotkl teplý dech kamen, pustil do vzduchu barvu. Medovou, mrkvovou, šípkovou, sluneční. V chaloupce se rozsvítilo teplé, měkké světlo. Jako by se podzim posadil ke stolu mezi ně. Vidíte? Zamrkala sova. Recept na ticho. 2 doušky a chvilka kouzla. Zajíček si přivinul šálu. A recept na radost má taky krok za krokem? Liška přisunula misku se sušenými jablky. Má. Krok první. Někoho pozvi. Krok druhý. Uvař čaj. Krok třetí. Naslouchej, i když listí šeptá potichu. Venku zahučel vítr a obzor se odsunul o kousek dál, jak se mraky srovnaly do proužků. Kouzelné lístky se pomalu snesly k zemi, každý si našel své místo, na stůl, na poličku, do kapsy zaječí šály, jeden do sový knihy a jeden, ten zlatý, spadl ježkovi na čumáček. Prrch! Kýchl ježek. Lístek se zachychotal a usedl mu na záda mezi ostny jako odznak odvahy. Děkuju, řekl tiše ježek. Bál jsem se, že to bude jen hromádka šustění. Liška přikývla a nalila další čaj. Někdy stačí přinést obyčejnost a dát jí místo u stolu. Zbytek udělá teplo a pozornost. A tak seděli, popíjeli a vyprávěli si drobné příběhy. Jak Zajíček objevil mrkev ve tvaru srdce, jak sova našla větev, která hraje, když na ní padá déšť, a jak ježek zapomněl počítat své bodliny a musel začínat od jedné. Když se večer skláněl k noci, Liška stáhla závěs, aby zvenku nefučelo, a pro jistotu nechala jeden hrnek prázdný, pro podzim, kdyby chtěl ještě chvíli posedět. Když přišel čas jít, vítr už jen tiše prohraboval trávu. Ježek si nesl košík lehčí, ale srdce plnější. Tohle překvapení si necháme, řekla Liška a pověsila zlatý lístek nad stůl. Ať nám připomíná, že přátelství je nejlepší koření do čaje. A v lese to zašumělo, jako by starý dub souhlasil.
A to je konec dnešní pohádky. Doufám, že se vám líbila. Jestli ano, nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a zapnout si zvoneček, aby vám neunikla žádná další pohádka z lesa.